části programu. Teďka máme tady velice vzácného hosta, je to Taťána, možná vy, kteří na naše pořady chodíte pravidelně, tak už jste ji viděli, ona k nám občas takhle přijde a něco sdělí, je tu hlavně teda kvůli vám. Říkám to správně, Taťáno? Dobře, já už je tady, tak ji přinechám. Ahoj, já jsem Taťána. Vy mě určitě znáte všichni, jinak byste tady nebyli. Možná vás překvapí, že už nejsem zlou. Měla jsem k tomu dva vážné důvody. Jeden z těch důvodů byl, že jsem se vlastně jako rozešla s Jirkou Štychem. Nevím, jestli si ho pamatujete, ale to byl ten báječný kluk, co mi skládal ty básničky z duší. Ale byl to skinhead, takže asi chápete, že prostě život s ním byl takový dýr. On teda na mě občas mluvil německy, takže jako peklo. Takže teď jsem šťastná, jsem spokojená, vlastně nic mi nechybí. Další z těch důvodů byl, že jsem vlastně začala spolupracovat s HBO. Což jako je vlastně jakoby krásná spolupráce, báječná, nádherná, skvělá, jako výborná. Ale bohužel v Názovnech, ačkoliv je to velice malé město, tak vlastně tam nahoře, jako na tom vršku, na raní, tak tam taky začaly chytat HBO. A ty lidi jsou tam opravdu jako zvláštní. Takže mě potkávali jako na ulicích a začali na mě pokřikovat takový jako zvláštní básničky. Jako, něco jako tamhle jde ta celebrita, ha, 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 jako a to. To jsem najednou pocitovala, že prostě ty luny jsou mi těsný. Jako, že prostě jako tam nemůžu dejchat svobodně. A taky jsem si říkala, že vlastně mi bylo dobrý se ztratit v nějaký impotentní anonymitě velkoměsta. Ty to je úplně, kdyby řekl Jirka Štych. Jsem to snad on i chytla, se omlouvám, jako s ním je konec. To je pasa, prostě vykřičník, jako tohle mám od Jirka Štycha. A prostě to vyhodím. A prostě konec, jako s tímhle klukem. No vlastně, kdybych to měla říct po svém, tak jsem si prostě řekla, Taťáno, stop. Jako, ty jsi nikdy nechtěla být jako slavná, jako, ty jsi nikdy nechtěla být natož jako celebrita. Já jsem prostě chtěla jenom zhubnout. To je všechno. A jsem si říkala, Taťáno, ty prostě musíš odtud vypadnout, utíct někam do nějakého prostě velkoměsta, kde bude třeba zoo a boho současně, jako. Protože já nevím, jestli to víte, ale já mám ráda kytičky a zvířátka. Protože ty aspoň nelžou jako Jirka Štych, jako. Ale to sem nepatří, to sem nepatří. Já jsem v pohodě, jsem úplně v klidu. Takže vlastně já jsem se odstěhovala do toho velkoměsta, vy ho možná znáte, protože vlastně tady bydlíte, ano, je to Liberec. A tam vlastně jsem zjistila, že jsem vlastně jako by ten problém nevyřešila. Že prostě ta popularita se vás najde všude, jako. Já za to nemůžu. Že jsem populární. Já se s tím prostě nemůžu smířit, jako. Ale zase na druhou stranu jsem si říkala, že teda když už jsem populární, takže bych to jako vlastně jako si mohla zjistit, jako o čem to je, abych třeba nebyla jako jako auře. Já jsem si zjistila, že vlastně všechny tyhle ty světové celebrity, když jsem těm holky teda štíhlí, takže vlastně na střední škole začínaly jako roztleskávačky. No jo, to se nezlobte, ale to mě na učňáku jako nikdo nenabídl to má. A jestli si myslíte, že nějaký jako
Když se podaří, co se daří, co to daří, la la la. Tak jakože to tím doženete, jako, tak to si nemyslete. To můžete mít talentu, při čeho chcete, ale to nedoženete. Jako. Tak jsem se rozhodla, že se na to podívám prostě do hloubky. Že to nenechám jen tak bejt. Takže jsem šla na internet, to tady v Liberci taky chytáme, já nevím, jak by. Za první. Rozleskávání. Není nějaký jako zbytečný mátlání nebo mávání nějakýma chocholkama do rytmu, jako jsem si třeba já předtím myslela. To vůbec není žádná pravda. Rozleskávání má svoji filozofii. A to vám teď všechno jako řeknu. Že za prvý, a to teda platí hlavně pro holky, nikdy nechoďte s někým, kdo se jmenuje Jirka Štej. Za druhý, opravdu to má svoji filozofii, která prostě čerpá ze základů indického divadla. To koukáte, co? Ale takže, já nevím, jak vy, ale já když třeba vidím ty český rozleskávačky, tak prostě já se strašně směju, protože oni třeba něco jako dělají, jo, a vůbec neví, co ty jejich tělička říkají. Já bych vám to teda ráda ukázat, protože já vidím, jak, že tomu moc nerozumíte. Nemáte tady někdo nějaký chocholky? Jako... Jde náhoda. Děkuju moc. Krásná. Takže prosím vás, jo, takový to obyčejný, jako oni dělají takový ho, ho, here we go. Tak to vlastně znamená, jakoby v překladu do toho indického jazyka, to vlastně znamená něco jako vraši, jo, pojďme lovit, jo, pojďte lovit, to koresponduje jako s takovým tím obstaráváním si potravy, jako z toho, rozumíte, jako z té mytologie, kde oni opravdu jako scháněli tu potravu. Dál třeba takový úplně obyčejný věci, jo, jako třeba jo, tak to vlastně znamená jako pozor, jsou tam krávy. Ale jako nezlobte se na mě, ale prostě já nevím, jak znáte jako Indie, ale tam ty krávy jsou, to jsou vlastně opravdu zvířata, které jsou posvátný. Že vlastně to, jo, jako nazvat takhle holku, to může akorát Jirka Štych. Jo, ale... tak to znamená jako pozor, ty dvě přední krávy jako kulhaj. Jo, a dál třeba to pokračuje. Krávy nás úplně obklíčily, jako co bude udělat. Jo. Teď tam prostě kulhaj, ty krávy jsou, ty, oni jsou všichni obklíčeny, jo. A ten jeden tam prostě třeba může ukazovat, jako... Je mezi váma doktor? Mezi náma ne. To je jenom tak pro začátek, prostě jenom, že jsem viděla, že vlastně tomu moc nerozumíte. A teď mě teda napadlo, že kdyby se se mnou Jirka Štych nerozešel, jo. Že vlastně bych třeba, že třeba teď už vím, jak bych jako by připravila ty lidi, když on chodil na ty své projevy jako německý, jak bych vlastně připravila ty lidi, aby oni se soustředili na to, že prostě jako teď nastupuje ten můj Jirka Štych, jo. Já nevím, jako, teď mě to napadlo, jenom, že třeba bych mohla dělat, jako... Jirka! Jirka! Jirka Štych! Jirka Štych! Jirka! Jirka! Jirka Štych! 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 Je krásný! A je šikovný! Ty jsou mý muž, je celé Jirka, jako.